Letošní útěk má 10. rok, jubilejní výročí, které jsme směřovali k výročí republiky 100 let a zároveň je i výročí stejnojmenného filmu, které má 60 let. A udělali jsme malou změnu, vždy jsme vybíhali co zhruba 5-10 minut. Letos bude start hromadný, jelikož začínáme velkým hromadným vstupem do Těrlické přehrady, kde všichni vyrazí a spoutaní spolu k sobě budou plavat na druhou stranu přehrady, kde potom bude trasa pokračovat dále. Samozřejmě nebezpečí je všude, vždycky celá naše trasa byla odjakživa drsná, samozřejmě zajišťujeme všechny bezpečnostní prvky, které můžeme, to znamená všichni budou mít k dispozici neopren, plovací desku, plovací vestu, a věci si můžou schovat, můžou se převléct, takže když vylezou potom z té vody, tak se můžou opět převléct do suchého. Ta vesta a pouta jsou povinná, zbytek neoprenu záleží na nich, někteří jsou drsní, někteří chcou plavat v tom a potom v tom i běžet, tak to necháme na ně. Ale zajistili jsme samozřejmě všechny tady tyhle bezpečnostní věci. Dále na ně čeká opět velmi oblíbené průlezy pod silnicemi, tak abychom se těm silnicím vyhnuli, které jsou plné bahna, vody, budou se plazit, vylízat po provazových žebřících. Čeká na ně samozřejmě po cestě občerstvení, které ale úplně zadarmo nerozdáváme. Bude tam na ně čekat dotaz, kteří otcové zakladatele založili naši republiku, jakmile správně odpoví, dostanou napít. Takže nedáváme absolutní zadarmo.